I letos se tradiční vítání občánků konalo v rezidenci pražských primátorů na Mariánském náměstí. Sešlo se tady celkem 28 dětí, které měly jedno společné. Narodili se 1. ledna. Abyste byli na ně hrdí, takže děkuji, že jste přišli. Rodiče s dětmi přivítala primátorka Adriana Krnáčová. Následovalo slavnostní předávání stříbrných památečných medailí a diplomů. Bylo to hrozně příjemné, děkuji. A miminko taky v pohodě, taky se mu to líbilo asi evidentně. Úžasný. Se byl jenom vlastně na tom místním ovítání občánku a to je něco jiného tady to. No. Bylo to moc příjemný a miminko to zvládá docela dobře. Přišlo 28 občánků a byli strašně sticha ve srovnání s loňským rokem, když to křičelo tady úplně, jsme neslyšeli vlastního slova. No já jsem taky překvapená, protože jsem čekala, že bude koncert a nebyl, takže nevím, asi... Ano, asi takhle. To bude dobrý ročník toto, bez plakania. To je hodné, jak vidíte, no, kouká, je z toho trošku vyukaný, ale dobrý. Kromě upomínkových předmětů rodiče dostali od hlavního města také vkladní knížku na 15 000 korun. Jako dárek, protože se narodili 1. 1., takže jsme to udělali takovou formou, aby to nebylo hned 3 měsíce po narození, ale jako aby to teďka bylo do toho 1. roku. Po ceremoniálu se v prostorách rezidence pražských primátorů konal ještě raut. Toho se zúčastnili všichni občánci i rodiče. Natálie Forsterová, Televize Praha.